naší pracovní skupině Biosystematika rostlin se v rámci Ústavu botaniky a zoologie věnujeme různým otázkám evoluční biologie rostlin. To, co nás také zajímá, je, proč některé druhy rostlin hybridizují extrémně často, zatímco jiné tak nečiní prakticky vůbec, ačkoliv k tomu mají ideální podmínky. A právě pro studium hybridizace jsme si jako modelový rod vybrali pcháč Cirsium. A v rámci studia tohoto rodu jsme se v roce 2015 potkali v Zétalských Alpách poprvé s druhem Cirsium waldsteini a od té doby jsme se tomuto druhu věnovali i po taxonomické stránce. Koncem 20. století u tohoto druhu opakovaně spočítali kolegové z Polska, Slovenska a Ukrajiny tetraploidní chromozomový počet, když jsme pomocí průtokové cytometrie analyzovali populaci ze Zétalských Alp, zjistili jsme pouze diploidní počet. A to už bylo impulzem k tomu, abychom hledali odpověď na otázku, jestli ve skutečnosti pod tím druhem Cirsium waldsteini se neskrývají druhy dva, tetraploidní v Karpatech a diploidní v Alpách. Máme tedy hypotézu a začala detektivní práce. Nejprve bylo potřeba shromáždit reprezentativní množství vzorků této vzácné vysokohorské rostliny, což nám zabralo celé 3 vegetační sezóny. Nyní se nacházíme v laboratoři průtokové cytometrie. Tady během několika málo minut můžeme u sebraného vzorku ověřit, jak má velké buněčné jádro. Z velikosti jádra lze pak odvodit, kolik má rostlina sad chromozomů. Průtoková cytometrie jednoznačně potvrdila neobvyklou geografickou distribuci ploidních úrovní, což může znamenat i omezení genového toku mezi alpsko-dinárskými a karpatskými populacemi. Je tedy na čase zjistit, pomocí metod molekulární biologie, jaké jsou genetické vztahy mezi jedinci a populacemi. Zajímá nás, zda a případně kde leží reprodukční bariéra, která je velmi důležitá při procesu vzniku a vymezení druhu. Na schematickém zobrazení genetických vztahů se zřetelně oddělily vzorky alpsko-dinárské od těch karpatských. Je tedy evidentní, že původní Cirsium waldsteini se nám rozpadlo do 2 samostatných taxonů. Práce však nekončí. Botanik v terénu svými smysly zatím nedokáže změřit ani velikost buněčných jader, ani míru genetické podobnosti. Pro praktickou identifikaci rostlin jsou proto stále důležité klasické morfologické znaky. Ty nám umožní nejen nový druh popsat, ale i spolehlivě ho odlišit od příbuzných nebo podobných druhů. Pokud byste chtěli odlišit karpatské a alpsko-dinárské jedince, tak nejnápadnější rozdíly jsou barva květů a hloubka laloků u listů ze střední části lodyhy. Krytosemenné rostliny jsou poměrně nápadné organismy a většinu jejich druhů bychom našli už v klasickém díle Carla Linnea Species Plantarum z roku 1753. To znamená, že krytosemenným rostlinám se věnovaly generace botaniků minimálně 250 uplynulých let a proto popis nového druhu v této skupině organismů není běžnou záležitostí. Druh, který nemá jméno a nebyl rozpoznán, jakoby neexistoval. Je pro vědu neuchopitelný a pro botanika je popis nového druhu něco jako pro fyzika objev nových elementárních částic nebo pro chemika objev nových prvků periodické tabulky. Měli jsme docela štěstí, že jsme pomocí robustních metod průtokové cytometrie a molekulárně genetických nástrojů identifikovali nový diploidní endemit východních Alp a Dinarit Cirsium graimleri oproti původnímu tetraploidnímu druhu Cirsium waldsteini, z kterého se stal karpatský endemit.